Západočeské divadlo v Chebu pojmenovalo sezónu 2018-2019 sezónou šprtů a repetentů. Zatímco na podzim se diváci v pohybově činoherní inscenaci Boryš umí po skalinách věnovali studiu novodobých českých dějin, nyní je čekají lekce lásky a svádění. Školit je budou mistři z nejpovolanějších. Hrdinové klasického francouzského románu Nebezpečné známosti, Markýza de Merteuil a Vicomte de Valmont. Slavný román v dopisech z roku 1782 zpracoval pro divadlo britský dramatik Christopher Hampton pod názvem Nebezpečné vztahy. Světovou proslulost tento text získal díky filmové podobě z roku 1988. Snímek režiséra Stephena Frearse v hlavních rolích s Johnem Malkovichem a Glenn Closeovou tehdy v kinech i při Oscarovém klání sváděl boj s Valmontem Miloše Formana, v němž úspěšný režisér českého původu zpracoval stejný příběh. Děj se odehrává v Paříži a na venkovských sídlech šlechty několik let před velkou francouzskou revolucí. Bývalí milenci Markýza de Merteuil, Pavla Janišová a Vicomte de Valmont, Vuk Čelebič, mají společnou zálibu v zahrávání si s city druhých lidí. Bezostyšně svádějí a poté odvrhují své vyhlédnuté oběti. Nejnovějším objektem Vicomtova zájmu je paní de Tourvel, Vladimíra Vítová, známá svou čistotou a ctností. Markýza však chce Valmonta využít jako svůdce mladičké Cecílie, Karolína Jegrová. Dají se obě ženy svést v téže době? Kdo se nakonec ukáže být tím nejzdatnějším manipulátorem? V dalších rolích se na jevišti Západočeského divadla objeví Jarmila Šimčíková, Eva Navrátilová, Eliška Huberová-Malíková, Miroslav Sabadin a Petr Németh. Režie se ujal mladý režisér Adam Doležal, jenž v Chebu hostuje poprvé. Ke spolupráci přizval scenografa Michala Syrového a kostýmní výtvarnici Agněšku Oldak-Pátou, kteří už jsou podepsáni pod výtvarnou stránkou úspěšné chebské inscenace z minulé sezóny Králova řeč. Hudbu k inscenaci složil Petr Zeman a diváci budou také svědky náročného šermířského souboje v choreografii Karla Kočího. Premiéra Nebezpečných vztahů Christophera Hamptona je na programu Západočeského divadla v sobotu 12. ledna v 19 hodin. Nejbližší reprízy mohou diváci navštívit v úterý 15. ledna v 17 hodin, ve středu 16. ledna a čtvrtek 24. ledna vždy v 19 hodin.